něco ke stínování. Většina lidí si myslí, že když se naučí šrafovat, tak už jako mají všechno zmáknuté. Ale není to až taková pravda. Ono, takové stínování je celkem věda, hlavně proto, že ty odstíny šedé sami o sobě jsou často matoucí. Klamou naše oči a my si pak myslíme, že barvy jsou světlejší nebo tmavší, než se ve skutečnosti zdají. Proto si můžeme pomoct úplně jednoduchýma pomůckama, že si uděláme buď takovou škálu, jak vidíte, tady jsou taková okýnka a to si pak můžu dávat na jakoukoliv část obrazu a srovnávat. Tím se vyhnu těm optickým klamům. Stejně tak je super si udělat takové maličké okýnko. A když ho přiložím na původní předlohu, tak tam také vidím, že tady je hodně černé, takže i stejně černé musím dát tady. Co je matoucí? Vidíme, že třeba tady ta část se zdá hodně světlá, ale ve skutečnosti jsem bílou použila jenom tady na ty části těch bublin, protože když začínám něco kreslit, tak si vždycky na tom obrázku najdu nejsvětlejší část. A to je moje výchozí bílá barva a pak nejtmavší a tam použiju černou. A všechno ostatní prostě se snažím vybalancovat mezi tím. Takže když jsem dělala ty ruce, tak jsem si snažila jsem si prostě zachytit, že tady je bílá, tady je nejbílejší místo, tady jsou nejsvětlejší místa, tady jsou světlejší a tady. A to jsem pak už dorovnávala pomocí toho okýnka, aby tam ta intenzita těch barev a toho kontrastu byla stejná. Podobnou věc můžete používat i u barevných obrázků, ale to si povíme někdy jindy. Tak je perfektní věc, když si uděláte takové škály, jako se dělají barevné škály, tak tady mám škálu od... Teď jsem to zapomněla. Tady mám škálu od tužek. Tam si můžu taky udělat pak okýnka, vyříznout a přikládat ke kresbě, abych se nenechala tím mást, jak to má být silný ten odstín. A tady to je... Gioconda černá. Tam vidíte, že vlastně je fakt černá. A neleskne se tolik. Co je problém celkově kresby tuškou? Že musíte hodně jí vrstit přes sebe a netlačit. Protože když na tušku tlačíte, tak se ten pigment jakoby sakne do barvy a ta kresba, když má být hodně černá, tak se místo toho jenom leskne. Což je paradox, protože vy chcete něco černého a místo toho to máte prostě lesko. Tady na tu kresbu jsem zvolila úhel, protože jsem prostě chtěla tu intenzivní barvu a intenzivní černou.